mám jednu. Já už nemám mini, já. A ty jsi někam dal už? Jo, nahoře, dvě pod, na, pod okno a o to. Pomeň, tak já dám ten zbytek. Někdo běží. To byl asi ty, ne? Já neběžím, já jsem v tom. Tak tady někdo je. Poblíž. Kdo? On má brokovnici, bacha, do píči, kurva. Bacha má Romero. Do píči, já měl by to. Pěkně. Hotovo? Ne. Ještě jeden. Ale on nikoho nesve. Aha. Taká zleva. Ty vole zve. Fuj. Tak doufám, že teď už je to hotový. Jo? Ty píčo, ty vole, to bylo něco, ty vole. Ty vole, tak ty jsi měl sluch jak Krist, ty vole. Ty vole, oni byli za jámit brokovnici, nebo bomblenc, tak byli všichni tři mrtví. Protože oni tady se, oni tady nachytali do pasti, jo. Jo, tady všichni vole byli v pasti, jo.